mi tyto vlasy do pitě. Co tam je? A zdraví všechny u nového videa a dneska... Dneska jsou to na místo blok Strixa a já se chci natáčet video. Takže natáču video. Věruji, že pít budeme nabrát Starza. Ano, to tak. Máme tady v poradí druhé video z této hry. Teda byla obrovský comeback z nějakého důvodu. No jdeme si teda tak klidný gameplay. Je to malé hry. Za 18 hodin na konec naše kočí sezon. Počúvajte, říkám si, že před půlnocí hrál tuto hru vidět, byl nás to ještě před půlnocí hrál. Po půlnoci jsem se připojil. Mě išlo já tak počúvám, doufám, že normálně po apríli, několik dní ty vole, že trochu ještě nechají len tak. A potom je vrátí lidem oné gamy a odstraní to sračku ze hry ty vole. Já jsem úplně zabudel, já jsem ještě jednu věc ukázat a bylo tady samozřejmě teda 100 star dropů, event tady byl, přidali 100 star dropů, si mohli mít zadarmo. No a já jsem samozřejmě tyto star dropy odemíkal to. Nemůžu vypravit také teda, nemůžem. Samozřejmě ty senty sa dopy otevírala já a samozřejmě jsem si to natočil a tu je čo záznam. Ještě ne, Box Street! Dobre. Čo je? Ale no, tak já mám... Já bych měl! Hey, to the na druhé mě mají čakat! Ty vole! Let's go! Padla mi tam teda čak. Já jsem teda spokojný. Byl se úplně nevydaril. Chci čo trošku vylepšit Edgara. Ano, bohužel. No co já se poser, koupil jsem si, byla tam nějaké oné gíry, jsem si koupil onu tu. Hyperchatch mi padla, gíry, gadgetu jsem si koupil. Jako není tak strašně dobrý, jak každý právě, já si prohrám. Takže tak, 100 Legendary Starter, jsem tam možná nevyhrál. Kamu já ani nic nepovídali nic. To prostě, já jsem ani nevěděl, že už to je zamnutá ona. Ta soutěž vydrbaná od těch Legendary Star Dropů. Oni prostě nic, oni nerekli ani, či to jim to vyhrála, alebo cokoliv, prostě nic. Pokynek. Dovidenia. Ježišmarja. To je si šut. No, zase tak úplný debil zas. Taká tradice, ty jak hraješ za Edgara, to máš nějaké proklnutí. Jsi proklnutý nějak? A ty prostě nejdeš použít tu gadgetu, to je neskutečné. Ještě bychom dali win, prosím tě, hned, takto. Jo, ježiš, nás dar, jaký damage, když dáme, tak to nás čatý nezabije. Tady si shield, no. Skoro se ho nedal až tak špatně. Skáp, debile. Pít. Třetí místo může být. Na video to právě nevyhrajem. Mohl bych hledat ten těch 5 stovných tokenů. Samozřejmě potom tam mají nějakou jinačí sedačku, kterou prostě není hrát. Tři veterička nějaké. Hraje to není kolko roku, ale bude to stále prostě není hrát. Já prostě si myslím, já stále čekám prostě to, že čím dlouhší to bude hrát, tím lepší to bude vědět, ale já prostě kámo, já mám úplně v ryti tu hru ty vole. Já prostě hrajem a doufám, že se prostě časem zlepším, alebo co. Není to hrát ani nic, ale od těch živ hrám, pač čaudaný, mě nic jiné nebaví. Samozřejmě musím se ujat, jo, to je Kriste trendu ty vole. Tak trpete mu už na čisto. Já se to vyjebem, to je sračka. Já jsem naposledy toto točil ty vole s oným. Z Dogstrix. S preknokýma rokma. Než by, teď to mohlo jak se točit. Já ti říkám, jak by se s tím pokračoval, jak by se s tím pokračoval, jak by to mělo úspěch, tak určitě bych to išlo natočit s někým. Proč každý rol tak strašně rád kempí, boha jeho. Že si se dobře hraje. Nemusíš kempí tak debil. Já se tam skočím tam po něm po debilový hen. To nebude čekat, lebo to mi Edgar po něm poletí. To piča jsem koko. Tu mám. Najistoxický je moc ve hře, musím zadrbat. Mě tak začíná baví prostě provokovat tato lidi. Já vím, že to nasere. Ty vole, to bylo co, kámo? Co mi dalo, to byl Tomar vydrbaný zas. Pokud se voláš Tomar, prostě prestaň hrát tu hru, co ti drbe. Ježiš, mori Krista, boha. No hned máš klauna, ty vole, co ti drbe, kde mě nemohla bůl zabít. Měl jsem ráz. 2 kily. Jdíme na to. Máme tady star drop. Hovno, paráda, Davido by mi něco mohlo padnout, nechcel mi. Nechce mi padnout do nich Legendary Star Drop, Davido by jsme taky šťastný, prosím tě. No, na je. To si strčte do ryti. Dobře, zahráme si oného. Basketball jsem hrál tuším raz, či raz jsem to hrál. Tuším, že to je vyhrál. Já jsem nevěděl, že to je ve hře, ono to je ve hře strašně dlouho už, ale já prostě o tom nevím. Do jedného jsem se hrát nebudem, ale vůbec nebudem. Já se tuším, že na něho, ty by na tom bylo dobrý. Že jsem si no, to, že za ní nehrál. No díme, kapeč, proč to spála nějak na oné, napravo, v rohu. To jsem ještě neměl. Si nepochopil, okolo bazovi, alebo onému hentému debilovi. Jak se mu říká? Tak co ti drbe? Proti hentému onému ještě? No. Když se asi to jde o to, že kolik máš hápek, právě pro mě. No, tak to půjde, to půjde. No ty mají úplně jako, že moc hápek nemají. No, toto bychom ještě nemohli vyrovnat. No, tam je tento debil, který mě zadrbal předtím, jo, no. Jaž paperka, alebo něco, to byl vydrbaný oný. Buzerant.
Jak se volá? Angelo. No a prosím, že to dáte vydrbení, vydrbení. No! Let's go! Kala, ty byky, koho budeš je krále dává, prosím tě. Já bych se asi úplně neradal dát moc dopredu, ale budu se dávat dopředu, protože už vím, že to je Angelo, já jsem předtím myslel, že to je Piperka nebo něco. Dobré. Zabij ho, to na ranu dáš, no. Tak by mi na ranu dali a jeho, ale on dá mě, mě. Ale to je jenom, to je v ryti, on mu chalo neměl dávat, co ti drbe. Okej, okay. No, že by byla už mrtvá. No je, dobré, ale bacha, ty si kokot. No to jsme v ryti. Jo! Pohoda. Jedna v jedna. To zapadlo slunko, nějak se lagujem, ty vole, hena. Jo, jestli tu kameru, proč na Angel zostal, ty vole? Proti němu to trošku bude těžoba, no, včil. On hajzl. Uhni, bacha. Co robí? Ty jsi debil? To je v ryti, lebo on hádže, to bude ťažké, keď hádže včil. On to má lepší, lebo on normál... Mhm, píča. Něco ještě, co není úplně nahovno, to až si bral bál. Na Leona. Pojďme na to, no, ty vole, kebyže nabral bálaný, dám vydrbaný vína na ne, na video, to bylo dobré, to by se bylo dobře rád. Musel bych to jinak komentovat. Mě si zajímalo, jak to funguje ta moje abilitka, jakože mě lidé vidí, alebo nevidí, já to nikdy prostě nepochopil, lebo vždycky, když si udám, tak prostě mě vždycky lidé stejně vidí, že kam jdem, já tomu nechápem, kámo. Proč mě vidí? Že mám být neviditelný, vypadá, jak by to nefungovalo vůbec. Ježišmarja, Edgara tu máme. Tady to do ryti, skap. Ty magore! No to jsme v ryti, dobrá pohoda. Ještě ten bas je strašně otravný, než buzerant. No, toto nejpadá dobré. Pome! Jo! Let's go! No, dá se pokračovat, paráda! Tak to krásně. Zabij ho. No. No, je to ryti. No, kdyby bych neskapal, by bylo dobré. Chraňte mě! Dobré, paráda, dík němu. Ten Edgar je tady ťažoba. Ten Edgar je to, co je tady prostě na hovno. Je to tam, kámo, ty vole. Vím pravr bálu, obi dva gole jsem nadrbal já. Je to tam, prosím tě, samozřejmě star player, nejsem jak vždycky. Při nejlepším třeba skončit, tak se říká, v tém případě další hru nejdem bral bálu. Já bych chtěl ten basket bravo kámo, asi ty vole. Zajímá, možná bych to i vyhrál, jakože. Což úplně nevím, ale jakože. Albo hodzonu, kam hodzonu neznášám. Hodzonu mi fakt nejde, já zkusím si knockout ještě. Já si tak mohl všinu, tak bral nějaký paperka, albo Ančil, to jsou dobrý na to. Co to jdu těch nějak zopačně konci mapy a jdu prostě extrémné, čo ty dále extrémné. Strašně silný. Pič, kokoti jste, všetci jste vydrbaní, vy týmejti magori vydrbaní, sprostý. Hej, ten dole ten vydrbem se tam, no nezberem prvý týmem, to si do ryti. To samozřejmě, určí se, to prostě zaručí výhru. Fakt může jít do ryti, sa vysrat. Edgar, okej, okay. Já jsem trošku zabudzal, že mi samozřejmě jakože... To je jeden, čo má zemi tam ty, ne? Gemi a utečem preč, utekaj! Magore, duši se mu to už ubíjat nechce náhodou. Skáp! Já tady mám nervy, dovidenia! Ještě jsem se sjel uklonit. Zdechni. No! Měl to až tak rychle vyprovokovat prostě hned. To by sračkovinou hra. No, hlavně prosím tě neskap, ty idiote. Nechoď po ní, ty jsi blbý. Nečekáš zrovna na zbrnu tomu gemu. Když tam nejsem hledutem. Jako by jsem nezebral nic. Jedna. Kala, oni jste všetci vím, magory skapatý. Victory. To všetko uvidíte více, kebyže by to mělo nějaký úspěch, to video vydrpat. Uvidíme další video, bude další sezóna. A potom jsme opening alebo něco. Jo, to je tak, myslím, že to zničí.